Takže další kuličku tady máme jahodu bílou, kterou mám já osobně velmi rád. Líbí se mi už jenom z toho důvodu, že je bílá a málo který výrobce, málo které kuličky jsou vlastně dělané jahodové v bílé barvě. To si myslím, že je jeden z důvodů, proč mi to na ty kuličky tak funguje. Mám je fakt strašně moc rád v létě. A líbí se mi na ní to, co jsem si vlastně testoval, že po vhození do vody se do plus minus 10 minut okamžitě začne odbalovat a vypouštět ze sebe takový jak kdyby mléčný oblak, jo. Takže já si myslím, že to je prostě top.